Ahoj, já jsem Martino Gól a vítám vás u druhé části videa novinek na našem e-shopu. Začal bych asi koloběžkou Lucky. Tady tenhle tu krásku, nevím, jestli vidíte celou, má T-bar z řídítka, měkký gumy, 110. kolečka s linkovým středem, výborná koloběžka do skateparku, pro mírně pokročilé začínající jezdce. Má teda jakoby ocelovou vidici. Myslím si, že koloběžka je hodně povedená, skvěle se podle mě na ní se bude dobře jezdit ve skateparku. My jsme natočili samostatné video na tuhletu koloběžku v unboxing sérii, takže se pak můžete na to mrknout. Jo, takže máme takovou koloběžku, cenově vychází taky si myslím docela přijatelné. Takže to jsme měli koloběžku Lucky Crew 2017 a jdeme se podívat na další zboží. Objednali jsme skvělé zboží od Logicu. V podstatě nový objímky, řídítka a Peggy, ukážu vám v podstatě všechno. Tady teďka v podstatě máme Logic objímku. Je to dvojitá objímka, výhoda je hlavně v tom, že tady máte vlastně ten spacer, kde můžete použít jak hliníkové hýcové řídítka, tak i s klasickým průměrem, s vnějším průměrem 32 mm ocelové řídítka. Myslím si, že je paráda. Designově se myslím, že povedla. Je super to, že už to má, nebo používají osmičky šrouby, takže vlastně se vám nedojde, nebo nemělo by se hned tak zničit vlastně ten závit v objímce, jo? Že občas někteří dokážou ho strhnout. Tady jak máte tu osmičku, tak díky té osmičky vlastně se to nemá jak stát. Což je největší ještě výhoda, co se mi nejvíc líbí, je vlastně tady tenhle ten šroubeček, tady na kraji, jestli to vidíte, takhle je, on je vlastně je naopak a on tlačí na tu jednu stěnu té objímky. Určitě jste zažili to, že když nasazujete objímku a nešla vám jakoby nasadit na ty řídítka. Jestli si někdo na to pamatuje, vím, že to tady řešíme běžně u starších jako koloběžek. Jak vlastně utáhnete tuhletu objímku, teda tady tenhle ten šroub, tak vlastně ta objímka se vám roztáhne. A díky tomu můžete krásně jakoby ty řídítka nasadit. Předtím jsme to řešili tak, že vlastně ten vrchní šroub jsme vzali, otočili, dotáhli a dali třeba jakoby pětíkačku, aby se ta objímka dotáhla. Takže taková super objímka, dělá se ve třech barvách, modrá, stříbrná a černá. Myslím si, že se jakoby povedla. Designově prostě si myslím, že paráda. Jo, takže máme tady Logic objímku, všem doporučuju, myslím si, že super. Za ty peníze je úplně perfektní. Ještě se koukneme na váhu. Ona by měla vážit nějakých 96 gramů. Myslím, že tak nějak zhruba, jestli si dobře pamatuju. Jo, je to nějaký, když dáme tu podložku, tak je to 97 gramů. S tou podložkou je to asi 111 gramů cca. Jo, myslím si, že super. Všem doporučuji tuhle tu skvělou bínku. Další na řadě jsou Logic Peggy. Prodávají se v podstatě v takovém setu. Jsou to plastový Peggy, jo, mají vlastně takovej plast a hliníkovej jakoby pack, jo, takový hezký, on tady je někde Logic napsané, jestli to vidíte, a vlastně máte takhle jako ten pack, takhle tam sedíte. Takže plastový pack, úplně super, prodává se to ještě jakoby v takovým jakoby distančníma kroužkama, že když vám to třeba neveze do desky, tak použijete ten distanční kroužek, abyste ho měl, abyste ho prodloužili. Dělá se v takových vlastně délkách jakoby těch packů. Jo, ježiš, to mi to moc bylo. A takhle se tam vybrají. Super prostě, plastový packy, myslím, že Senza. Podle mě plastový packy se dobře hodí do skateparku, protože to myslím si, že tak přijatelně klouže. Samozřejmě dodává se s tady s těmahle osičkama. Ty osičky samozřejmě je lepší použít třeba nebo koupit své vlastní, protože ono zase nemusí sedět na každou desku, na každou vidlici. Takže za mě super váha obou pegů. Zkusíme si zvážit oba pegy. Je asi cca
a i s těma osičkama a i s těma spacerama, fakt bereme úplně všechno, je nějaký 150 gramů, takže když si to vydělíte dvouma, tak budete vidět jakoby váhu jednoho packu. Takže parada, plastový packy, super, doporučuji úplně všem. Další, co tady máme, jsou nový kolečka od Lucky. Objednali jsme Lunar kolečka, bohužel nám přišlo poplety v objednávku, přišlo nám i ten kolečka. Takže vám takhle ukážu oba kola. Tyhle ty ten kolečka, oni vlastně mají nějakou novou technologii toho uretanu, ty kolečko by mělo být rychle, mělo by v podstatě držet na té jakoby silnici nebo na té překážce a nemělo by se tak jakoby lehce svlíknout. Myslím si, že tam jsou ABEC 9 ložiska, ale tady to není přesně napsané. Jsou ve 110 mm, 110 mm je výška jakoby těch řídítek, nebo velikost těch řídítek je 110 mm. Váha toho Lucky Ten je asi nějaký 237 i s ložiskama, i z ložisky. Tak dělá se v podstatě takový rainbow barvy, což je jakoby super. Jo? Jsou takové jako do špičky, takže paráda. Myslím si, že za mě super. Co se mi ale nejvíc líbí, jsou tady tyhle ty nový kolečka od Lucky Lunar, mají takový hezký design, jo, ty jsou fakt takový prostě úplně jakoby senza, měli nám přijít teda ještě jinačí jakoby barvy, bohužel, a přišli jenom to, super ložiska, zase jakoby novou technologii toho uretanu, kterou oni používají, jo, je to takhle zase takhle do špičky, prostě fajn kolečko. Myslím si, že díky tomu, že to je ještě low-core, tím, že to má duté středy, takže to kolečko by mělo být lehčí než ostatní kolečka. 220 gramů cca. Myslím si, že super low-core kola, paráda, teďka jedou. Tak a jdeme teďka vlastně k řídítkům. Začal bych asi... A vezmeme tady tyhle ty Lucky řídítka, jsou to... SCS-kové řídítka, SCS-kové hliníková řídítka, takový s hezkým designem. Myslím si, že se povedli, se mi líbí, hlavně jak tady mají to logo, takové prostě hezký, jakoby stříbrný logo, jo. A dokonce tady na každém tom produktu jsem si všiml, je takhle zvýražený, jakoby sériové čísla, nevím, jestli to vidíte. Takže takovej tvar řídítek, jsou teda na SCS. Jo, nemají záře, jsou to SCS-ková řídítka, koukneme na rozměry. Nebo prvně si je zvážíme, jestli to teda půjde teda zvážit. Že to tady mám přes... asi 934 gramů. 933 gramů, tak nějak zhruba váží tyto řídítka. Mají, myslím si, že backsweep. Ne, nejsou s backsweepem. Takže to prohnutí jakoby k sobě, kdo neví, co to je backsweep. Tak, podíváme se na rozměry, jsou cca 670 je výška řídítek, takže když budete mít SCS, takže vám to přidáte nějakých 3-4 cm. Jo, šířka je 610 je šířka. Jo, ještě jednou to radši poměřím. Jo, 67 je výška. Myslím si, že designem se povede, mi se líbí jakoby tady tenhle tvar, je to takové decentní, hezký, cenově jsou, myslím si, že taky super. Takže paráda, nové Lucky řídítka, máme vlastně ve třech barvách, myslím si, že super. Určitě všem doporučuju, kdo rád jezdí ve skateparku a má hlavně rád lehkou koloběžku. Paráda, za mě bomba. Tak, koukneme se teďka na nový Logic Axis, no, jak se to čte, nevím, řídítka. Tyhle ty řídítka mají jednu velkou výhodu v tom, že jsou velice levný. Ta cena je, myslím, že super, myslím si, že jsou i kvalitní, jsou to samozřejmě zase SCS-kové řídítka. Jestli víte dobře, tady mají takový velký vlastně Logic napsaný. Dělají taky se, myslím, ve třech různých barvách, myslím, že máme dvě barvy skladem. Co se týče výstuh, tak mají takhle, jakoby jsou takhle designový. Jo, myslím si, že se jako povedli. Jsou hezký. Za ty peníze prostě bomba. Líbí se mi to. Jsou velice lehké, jsou dokonce lehčí než ty Lucky. Samozřejmě ty rozměry mají menší. Jo, jsou menší, takže my se podíváme, kolik mají. Myslím si, že 600.
jestli si dobře pamatuju. Jo, 600 je délka těch řídítek a 600 je šířka, takže 600x600 je délka řídítek. Taky tady, kdo chce jakoby zkracovat, tak se mi líbí to takovej design. Vím, že to franchise používalo, jo, že tady vidíte, jak si zkrátit, myslím, že to je o centimetr. Jo, takže nemusíte měřit, prostě si jenom řeknete, OK, o dva dílky to zkrátím a můžu to zkrátit. Paráda. Takže takhle jakoby bombovní řídka, kdyby se mi zlatá, takže jsem vybral na ukázku zlaté a zkusíme je teda zvážit. Nějakých 797 gramů. Jo, myslím si, že paráda. Skvělý řídítka pro mírně pokročilé jezdce nebo začátečníky. Tak a jdeme se podívat na poslední a největší bombu tady tohle videa. Jsou nový titanový laky řídítka. Myslím si, že tyhle ty řídítka jsou něco neuvěřitelného. Jsou brutálně lehký na ty jejich rozměry. Můžeme rovnou zvážit. Jo. Tak jsem zvědavej. Nějakých 780 gramů. Což je neuvěřitelný. Jsou to titanový řídítka, mají vlastně takový tvar, mají backsweep. Asi dvě, jo, takhle jako backsweep. Jsou to neuvěřitelný. Hezký řídítka, jsou samozřejmě pro SCS, jo, tak hlavně co se mi nejvíc líbí, jsou ty svary, jo, když dobře se kouknete, tak je to takhle jakoby krásný takový zlatavý, nebo jak to jakoby nazvat. Tyto řídítka mají trubku hicovou, takže jsou jako větší, aby samozřejmě se nezlomily. Laky, tady tyhle ty laky použil v podstatě s nějaký speciální titán přímo od NASA. Jo, takže by měly být v podstatě o dost pevnější. Když se koukneme na rozměry, je nějakých 660 je délka a 610 je šířka, takže myslím si, že úplně s bombovníma rozměrama super titanový SCS-kový řídítka, všem doporučuji. Samozřejmě cena je trošičku high, úplně někde jinde. Pak ještě, co ještě dobrý detail, je tady tohleto logo. Že to není klasická jaká samolepka, ale je to prostě jakoby v těch řídítkách, jo, což tohle se mi strašně líbí. Takže za mě úplná bomba, jsou fakt neskutečně lehký. Takže tohleto bombu dneska budeme končit, doufám, že tady tohleto video se vám líbilo. Budu rád, když nás budete sledovat na našich sociálních sítích, určitě když dáte like na tady tohle video a budete ho sdílet. Budu taky rád, když mi napíšete nějaký koment dolů pod tady tohle video, nějaký svůj názor na tady tohletu sérii, jestli máme něco vylepšit nebo jestli to máme natáčet nějak jinak. Máme jenom GoPročko, nechci to ani hrotit nějak moc, jo? Takže tak, s tohle bombou končíme, děkuji moc za sledování tady toho videa a mějte se krásně, čau.